Nyní bychom měli přejít k bodu číslo 23, který byl zařazen vlastně dodatečně na dnešní program zasedání, a ten bod se jmenuje Informace o činnosti výboru bez projednání. To znamená, že prosím jednotlivé předsedy výborů, pokud tady jsou, by nám podali krátce informace o jejich činnosti. Takže otvírám k tomuto debatu, prosím, vidím Martin Duška. Tak, já přišlu informace, vážení kolegové, vážené kolegyně, přišlu informace ze zasedání výboru pro otevřenou radnice digitalizace za kolegyní Bernovou. V současné době za sebou máme dvě jednání výboru pro otevřenou radnici a digitalizaci. Na prvním jednání výboru jsme schvalovali právě náplň činnosti výboru. Na druhém jednání výboru proběhla prezentace analýzy současných webových stránek spolu s představením redesignu. Výbor schválil usnesení, ve kterém doporučuje městské části přistoupit k redesignu webových stránek. Dalším bodem byly návrhy na úpravy jednacích řádů zastupitelstva a výboru. Diskutovalo se především možnost zavedení pevných interpelací na zemi z MČ. V diskuzi vzniklo několik podnětů, které jsou v současné době diskutovány s právníky městské části Prahy 11. Od odboru kanceláře starosty jsme dostali vypracovaný dokument týkající se zveřejňování záznamů k veřejných setkání. Materiál ještě bude doplněn a bude projednán na dalším jednání výboru. Poslední bod se týkal participativního rozpočtu. Předsedkyně výboru informovala o průběhu projektu. Bod se bude projednávat i na dalších jednáních. Děkuji. Tak, děkuji za uvedené informace a další do debaty prosím pan Horák. Já mám informace z finančního výboru, který se sešel dvakrát. V březnu a dubnu. Na březnovém zasedání nebylo přijato žádné usnesení a to nejdůležitější, co jsme probírali, byla příprava na vedlejší na diskuzi o vedlejší hospodářské činnosti městské části. Tam jsme nakonec dosadili svého zástupce, který tam tlumočil otázky členů finančního výboru. Druhé jednání proběhlo na začátku dubna a jak jsem vás už informoval, tak jsme hlasovali o rozpočtových opatřeních 27 a 28. Obě jsme doporučili k přijetí. Současně jsme si dohodli termíny zasedání finančního výboru až do konce roku. Děkuji za uvedené informace a předávám slovo paní Martě Šorofové, prosím. Šelfová předsedkyně výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. Náš výbor se sešel také dvakrát, v březnu a v dubnu. Na prvním svém zasedání jsme řešili územní studii Háje za přítomnosti občanů, takže to nám zabralo vlastně celé jednání výboru, takže další body, které jsme měli naplánovány, se nám přesunuly až na jednání další. Na dalším jednání jsme řešili P plus R Opatov. Zároveň jsme dostali informace o vnitroblocích a o jejich projednávání, o jejich revitalizaci, o postupu, tak jak se některé připravují na další etapu. A zároveň jsme si schválili to, co jste dostali jako od nás předloženo, to znamená naši činnost, kterou by v rámci výboru jsme měli dále v dalších měsících provozovat. Takže to je asi tak všechno. Tak, děkuji za informaci. A ještě vidím pana kolegu Součka s posledním výborem, takže máte slovo, prosím. Petr Souček, Jižní město, náš domov. Náš kontrolní výbor se sešel jednou. Řešili jsme, dokud jsme byli teda v kolejním složení, a řešili jsme v podstatě otevřené kauzy, kde teda v podstatě nám bylo sděleno, že teda v podstatě je otevřená kauza podvědu pana Stárka ohledně poslání dotace jihoměstské sportovní a zdržení. Ta kauza bude dál řešena. Pak další kauza, která byl dotaz u žádosti úřadu práce ohledně dotazu na příspěvek na bydlení v objektu zahrady Opatov. Tuto kauzu jsme v podstatě uzavřeli, tento bod jsme uzavřeli, že ho dál nebudeme řešit, třeba přišel bezpředmětný. V podstatě natěralo přepojení usnesení. Dále se udělali teda kontrolu platných usnesení z MČ a kontrolní výbor došel v závěru, že teda v podstatě všechny usnesení jsou zatím byly plněny. To jsou všechno.
Děkuji za uvedené informace. My jsme vyčerpali nově zařazený bod 23. Ještě jenom pro informaci uvádím, že budeme tento bod zařazovat pravidelně opět na jednání zastupitelstva. To, že tam nebyl, bylo z důvodu, že ty výbory vlastně postupně startovaly.